Tak co chtěl říct? Já? Čau. Čau. Ahoj. Ne? Ty už nebudeš říkat ahoj ještě znova? Ahoj. Ahoj. Ne, hele, dneska jsme si užili fakt úplně bezvadnej den. Dneska se spálil. Já jsem se spálil dneska. Jako kdy? Ne, hele, lidi, dneska jsme si užili fakt úplně libovej den. Byli jsme se podívat v Davicích na trhách farmářských. Trzích? Trhách. To je jedno, prostě jsme byli na... Byli jsme v Davicích. V Davicích, mezi, no, trhy. Farmářský trhy. Si chceme pokecat o tom, jaký to, jak jsme si to dneska užili hezky, no. Dneska jsme se viděli s votrákama, že jo? Votre plazír. Votre plazír, pužulé. No, to jsou prostě naši dva úplně skvělí kamarádi, Michal s Gabčou, který mají úplně eňoňoňo francouzský, ještě vlastně nemají to cukrářství, jo, ale budou ho mít. Ale každopádně dělají úplně ty nejlepší francouzský dezerty, jaký si můžete představit, že do Paříže testovat si ty chutě a všechno, jsou skvělí. Na tom videu, co tam jako bude po tomhle s tom všem, také uvidíte určitě taky. No. A co jsi dneska úplně užila nejvíc? Co tě bavilo? Co tě překvapilo nebo potěšilo? Nebo... Ty to sklenka toho proseka, co už není. Jo, sklenka proseka, co jsme si chtěli tady přiťuknout, ale moje žena se vždycky... Já jsem to vypila prostě dřív, no. Žena se vždycky zvrhne moje, no. Takže to vždycky vypije dřív. Tak jsem to pak vypil taky, no. Já jsem myslel spíš na těch farmářský trhy. Co ti tam udělalo největší radost? Kafe? No, mě třeba to, že když jsme tam jako dorazili, tak... Jo. Tak přesně, tak Gabča s Michalem nám koupili už jako kafe, jsme měli jako připravený a k tomu nám přinesli jako skvělý kanele. To miluje, to jsou takový... Takový buchtičky, takový bábovičky, takový... Krustička tvrdší a vevnitř prostě ta... Vanilka, že jo, a to se úplně... Vláčí, krásně, pecka, žádná pecka. Suchotina. No, byli jsme tam tady s Mimsem, že jo, taky. Já jsem taková ta indiánská babička, takže já ho pořád nosím v kabůčku, že jo. Přesně, udusíš ho, nenos ho v tom. Měl by ležet na rovným. Jo, a tedy. A nekřič, nebo ho zbudíš. Pak jsme si dali dobrý kafíčko od kávového klubu. Tam mě jako hrozně překvapilo, že pán takový strašně sympatický, co to tam vždycky jako připravuje, vždycky tam s ním vidíme. Tak se nás prostě pamatuje, jo. No, naposledy jsme tam byli asi před 2 měsícema. A prostě pán si pamatuje, že jsem se ho trapně ptal na bezkofeinový kafe, jo. A dneska prostě už říká, co, dneska už to neřešíte, kofeinový kafe, poje, nevím. Nevím, jestli se nás každý pamatuje, jako, nebo... Prostě jsme osobičky, no. Osobičky? A ještě ti něco chutnalo potom, nebo už ne? Banmi, ne? Jo, Banmi. Prostě byli jsme u Banmi Makers, jako tam chodíme každý, taky se nás pamatují prostě, teda mě, že jo, protože Týna to nejí, že jo, moc. No, takže jako Banmi Makers, takže to jsou taky skvělý, že to dělají takový ty skvělý jako vietnamský bagetky, já jsem vždycky dál sensation a je tam úplně jako úžasná taková, a já ji nechci urazit teďka, nevím, slečna. Mám... Slečna. Slečna. A to ji neurazíš, když řekneš právě slečna. I jo, to je pravda. I kdyby to byl třeba to kluk, ne, to není. Ne, tak teď jsem jí urazil zrovna. Ne, já to odvolávám. Promiňte, slečno, ta se nás taky pamatuje prostě, no. Což je hodně legrační. Zeleninu jsme koupili. Řetkvičky.
Řetkvič, my jsme viděli. Koho? Řetkvič, my. Jsme viděli. Mám občas pocit, že neumíme jako sformulovat jednu jedinou větu, tak aby to, ale vždycky říkám, hele, věř v kouzlo střihu. To je dobrý, jako, to je krásný, hezký. Užili jsme si to. Krásný den. Nádherný den. Božský. A co jsme vlastně ještě všechno ochutnali? Měli jsme nějaký, co to bylo, alžírský? Ale to alžírský. Alžírský sladký věc. Takže jsme měli i alžírský. Baklavu, ten vlastní tu pařížskou, že jo? Toho jsme nejedli, ale teda. Ne, baklava se jmenuje, toho si pamatuju, toho znám. Neznám teda, ale to je jedno. Takže jsme měli nějaký alžírský sladký věci, extrémně sladký věci. Jo, ty byly hodně sladký, no. Všechno ty mandle. Med. A mandle. No. Ještě. A ještě jsme měli pataj. Pataj? Na pataj? Pataj. Závitky. Přesně. Smažený závitky. A taky jsme měli ještě od Votre Plazu, ty kuzule, buzule, ty kadele. Já zabiju. Kortaž tam gabču, jak vyplazuje jazyk. Ona se jako zakládá na tom, že je paní Kolombová, že nechce být vidět na žádném videu. Promiň, gabčo. Jsme se nemohli pomoct. No nic, hele, tak pro vás máme prostě takový krátký sestřih. Tak se na to mrkněte. Jo, a ještě jsem zapomněl. Odebírej nás, dělej. Dělejte. Podebírejte nás. My tady čteme kanelama.